Vadíňa vlipřelové, já tam vidím vysoko v koruně stromu krasavici číčulku, kočičku, která je plaší, která je taková jako opatrná. Už ji ale vídám dole, když nosím papání, takže mám z toho velkou radost. Číčulka je milovaná kočička, která pochází tady z Vrbičan. Pečovala o ní moc hodná teta krmička. A ona vlastně přišla společně tady z Vrbičan z lokality, odkud přišel i Špuntík a Šedivka, ti jsou teďka společně šťastní v novém domově. My pevně věříme, že i na číčulku se jednou usměje štěstíčko a že ten nový domov jednou také najde. A já natočím dneska takové krátké videjko, má za sebou očkovací program a odčervovací a kastraci a revizi zoubku, no prostě zkrátka dobře všechno. Takže přátelé, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, zveme se zase.